Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska si tady budeme skládat barvy z papíru. Tak jdem na to. Tady vezmeme roh. To samé. Vypadat. Když to důležíte. To druhé. Dobře. Došel ve dveři a tak teda máme. Tak, teď to otočíme a tam, kde je největší díra, jako tady, vedena, tak tam, to je kdyby takhle nadzvedneme. A nadzvedneme dvě. Ne, nedám. A takhle přeložíme. Jsme na ten zvedení. Tady? No, podívejte se na to. Dobereme. Wow. Přiložíme. A máme parník. Wow, Filipe, toto je teda hezká lodička. Kdybyste chtěli, můžete si video zpomalit, abyste pobrali, jak se ten parník skládá. Dejte like, odběr a zvoneček a těšíme se na vás u dalšího videa.